Ahoj kamarádi, zdravím vás z Mozartova města ze Salzburku. Zítra ráno tady pro mě začne výlet, na který jsem se těšil celý rok. A to sice jedna z nejhezčích cyklostezek v Evropě s názvem Alpe Adria. Jak už ten název napovídá, Alpe jako Alpy a Adria jako Jaderské moře. Ta cyklostezka začíná v Salzburku a měla by být dlouhá zhruba 423 km. Vede skrz rakouské a italské Alpy. Převážná část cesty vede údolím kopců a podél řek. Na cestě mne čekají překonat dva alpské masívy, a to s celkovým převýšením 3750 metrů. Ty údaje se teda na internetu dost těší, tak jsem na to řekl. Odhaduji, že mi na to budou stačit 3 dny. Mám s sebou výbavu na spaní venku, ale počítám i s tebou postelí. Každopádně pojedu krásnou přírodou, budu projíždět idylické vesničky, kde mám v plánu se zastavit na nějaký ten gastronomický zážitek. Myslím si, že uvidím křišťálově čistá jezera, impozantní horské masívy a rozkvětlé alpské louky. Svůj výlet zakončím na pláži u moře v italském Grádu, nebo možná taky ještě někde dál. Tak čau! Zdravím vás na mé cestě Alpe Adria. Včera večer jsem přijel do Salzburku a auto jsem zaparkoval tady asi 5 kilometrů od centra. V autě jsem přespal. Auto tady nechám a vyrážím skrz tyhle ty hory, horský soutěsky do italského Gráda, kam bych měl dojet ve středu večer. Tohle to je řeka Salza. Trošku mě překvapilo, že jedu proti jejímu proudu, ale vlastně potom mi to došlo, když ta řeka stéká z hor. V Salzburku jsem nenašel vůbec žádný oficiální start té cyklostezky nebo nějaký oficiální začátek. Jsem rád, že jsem aspoň v průběhu té trasy tady viděl tyhle ty značky cyklově Alpe Adria Radweg. A je to pro mě takové ujištění, že jedu teda dobře. Takže já jsem tady teďka u města Schwarza in Pongau. A loučím se tady s řekou Salza a začínám stoupat kopečky směrem k Bad Gasteinu. No, tak čau. Tak teď jedu snad poprvé v životě tunelem na kole po takhle frekventované silnici. Naštěstí je to tady teda oddělený zábradlím ta cyklostezka, ale stejně je to docela mazec. Na celé trase mě čekají dvě velké kopce, přičemž ten největší je právě Bad Gasteinu, kam zrovna přijíždím. No a tady už vidíte nádherný výhled na lázeňské město Bad Gastein, které je známé jako centrum zimních sportů a jeho dominantou je právě tento 3-stupňový 128 metrů vysoký vodopád na říčce Gasteiner Ustě. Po vystoupání nahoru se tak k této říčce dostanete velice blízko a je možný se zde vykoupat, což jsem využil, ale voda byla fakt ledová. Takže jsem si nakonec složil jenom nohy. Po dalších asi 10 kilometrech přijíždím na nádraží do Böcksteinu, což je pro mě nejvyšší bod celé trasy s nadmořskou výškou 1200 metrů. Cyklostezka zde pokračuje vlakem, který mě proveze 8370 metrů tunelem skrz hlavní alpský hřeben Vysoký Staur na druhou stranu hory do oblasti Tam. Jedna kole po vlastní ose tunelem nelze, je tu sice možnost to celé objet, ale na tom bych v podstatě ztratil celý den, což se mi nechce. Tam ten tunel je součástí cyklostezky a vlak bude zpříjemné zpestření. Cesta trvala 13 minut a já vyjíždím z druhé strany hory do údolí Malnic.
Tohle to už je obr Šila, kde mám v místním informačním centru zamukované ubytování. Tady bych rád ve videu pozdravil místní recepční, která je Češka a s kterou jsem večer popil vínečko. A zpětně bych jí taky chtěl poděkovat za doporučení výborné restaurace, kde mi k večeři připravili postivý řízek. Nebýt té slečny, tak bych opravdu nevěděl, že tady ve vesnici je český kemp. Ubytování bylo fajn, měl jsem pronajmutý celý apartmán, což jsem teda ani nepotřeboval, nicméně jsem to rád využil i se saunou. No a na tachometru mám celkem 149 km ze Salzburku. Je tam nějakých pár kilometrů navíc, protože jsem si ještě zajel trošku v centru a taky jsem trošku bloudil, jinak to odpovídá. Zde jsem vytvořil ještě takovou krátkou animaci, pomocí které bych se ještě vrátil na nádraží do Bocksteinu. Ukázal vám, kterou tu horu jsem vlastně tunelem projel. Na animaci je směr cyklostezky naznačen tady tou červenou křivkou. Cesta však nevedla přes hřeben, ale uvnitř hory tunelem. Ale hora se jmenuje Gamka Karošpice a je vysoká 2833 metrů. Vidíte zde alpský hřeben v části Vysoké Taury. A právě ten hřeben tvoří hranice Salzburska a na severní části a oblasti Korutan na jihu. Tady mě trošku zpětně mrzí, že jsem se díky tunelu nedostal nahoru na hřeben, protože výhled odtud musí být nádherný. Druhý den ráno jsem jel na můj spíš docela pozdě, protože jsem si dopředu zaplatil snídaně a musel jsem tak čekat do 7 hodin, než otevřou. Tohle to ranní čekání já opravdu jako nemám moc rád a nebaví mě to, protože když už se probudím, tak bych rád zkrátka chtěl jet. Ale co se dalo dělat? Když pak jsem zjistil, že ta snídaně nestála moc za to, tak jsem byl spíš akorát naštvaný. No jo, no. No a tady u malé vesničky Bang vám chci představit místečko, které jsem objevil a jsem zcela ukvácený tím nápadem. Jedná se o malou oázu pro cyklisty, kterou zprostředkovává nějaký cyklonadšenec a sympatický pán jménem Petr. Můžete se tady zadarmo občerstvit. Přátelé, tak tohle to je něco. Tady opravdu asi má někdo rád cyklisty. A bude jejich velký fanda, protože tady je v podstatě taková občerstvovačka, kde nikdo není. A vidím tady zámky na kolo, vidím tady hlavně oleje. Haló, Morgan. Nářadí, kumpička, šroubováky, mejdlo. Tady jsou různý připravený pití. Že jsem se tady nedal snídaní. Zvejkačky. Pitíčka, banány, rajčata, ovoce, broskve, gumicuky. Tady je taková mini lékárnička. Ponožky. Tady pokladnička, to určitě moc rád přispěju. Já to přispěju, i kdyby si nic nedal. Tak to jsem ještě neviděl, tohleto. Po občerstvení jsem se ještě zastavil na tomhletom mostě a byl jsem se dál krajinu. Tady potom pravo vidím v kopcích ty železné mosty. A tak si říkám, že to budou asi ty železniční mosty a říkám si, jestli pak pojedu touhletou cestou vlakem zpět. Což bych si přál, ale jakoby nechám se překvapit. No a jinak tenhle ten kopec jsem v podstatě projel tím vlakem. No, pořád jsem kousíček od startu. Chci taky říct, že na této cestě není vůbec problém s vodou.
je ti docela dost míst, kde se můžete pitnou vodu kdykoliv načerpat, když je vždy velmi osvěžující. Za mnou teďka můžete vidět řeku Drávu, která pramení v Itálii a vtéká do Dunaje. Podél této řeky bych měl jet do Filaku. Trochu mi to tady připomíná moje první výlety na kole k moři, protože už jedu zase k moři proti větru, ale jinak prostě krásná příroda, je to paráda, já si to úplně užívám. Sympatický název obce Svatý Petr. Zdravím, tady jsem potkal cyklisty z Francie, je to rodinka, která má 3 děti, mamka, dcera a ještě jeden kluk vzádu sedačce a ještě mají malý dítě vzádu ve vožičku. A tyhle malý slečně je 5 a jede to celý na tady to malém kolečku a když nezvládá, tak tady má držák na kole. A jedou stejnou cestu jako já, ze Salzburku do Gráda. A říkal, how many days? Not a week. OK, thank you, good luck. Thank you. Dál jsem projížděl městem Spital a podél řeky jsem dál dojel do Filaku, kde jsem se tady na tady tom mostě s řekou Drávou rozloučil a ještě předtím, než jsem začal stoupat nahoru do hor, jsem si chtěl zajet na oběd, protože už jsem měl docela hlad. Dostal jsem chuť na vietnamskou kuchyni. Takže jsem se zajel do vietnamské restaurace. Musím říct, že pro cyklisty je kachna s rýží poměrně dobrý energetický jídlo, na které na těch mých cyklotoulkách rád baště. Takže jsem ve Filaku a v dálce vidím hory, za kterými je Itálie. A ty hory musím dneska přejet. Respektive chci dojet nahoru do Tarvíza. Kopec teda strašný, úplně mi jako z toho není dobře. Ale já to dám! Juhu! Tak jsem asi tak 10 km za Filachem hodil první držku. Nezvládl jsem zatáčku na tom štyrku a hodil jsem první. Ale nic se mi nestalo a pokračuju dál vstříc novýmu dobrodružství. Takže teďka jsem u řeky Gail. Je to poslední říčka, podle který jsem jel po rovině. A teďka tady tu řeku opustím a čeká mě tady ty kopce. Tak čau! Tak teď jsem v Arnoldsteinu, nedaleko Tarvíza. A tady jsem se seznámil s Ludvíkem z Německa. Haló? A ten už je v důchodu a je to velký cestovatel. Sebou vozí stán, chce dneska dojet až do Slovenska. A tyhle ty dolní cesty už zvládnul a tyhle ty horní cesty má jako v plánu ještě všechno. No. Tak dobrý, tak jsme se seznámili. Tak a tohle už je italský hraniční přechod Valico di Cocau. Tahle značka je určena pro cyklisty a pro pěší, proto je taky tak polepená. Hraniční značka pro auta je o pár metrů vedle. Já jsem přece žádnou nálepku nalepil, ale seznámil jsem se tady s dvěma cyklistkama, o kterých ještě v mém dobrodružství uslyšíte. Kousek za přechodem pokračuje cyklostezka po této báječné asfaltce. Mám to asi 4 km do hotelu, sluníčko už nepálí a já opět projíždím krásnou přírodou do Tarvisia. Ta příroda je tady opravdu tak krásná. Já tady zažívám úplně až nespoutaný euforický pocit svobody, protože jsem tady jenom já, moje kolo a kolem ty hory. Jako přátelé, kdo to nezažije, ten to prostě nepochopí. Taková nádhera, já se to tak strašně užívám, cítím se tak strašně svobodnej, mně se to tak strašně líbí, že prostě nechci, aby to jakoby nikdy skončilo. No, musíte to vyzkoušet sami. Co k tomu bude tomu říct, to je prostě bez komentáře. Tak a tohle je můj dnešní cíl, italské městečko Tarvisio. A tady projíždím fontánou. A tohle to dál už je můj
hotel Hammerl, který je doslova narvaný cyklistama, taky na svých webových stránkách píše cyklisté vítání. Někdy úplně žasnu na tom, jako nad tím, na čem vůbec lidi jsou schopni jet. Někteří mají drahý elektrikola, ale někteří dobrodruži jedou fakt na úplně pekelných stránkách a nevadí. V tom hotelu se pohybuje opravdu hodně lidí v cyklodrezech, kterých jako vychodí jak na snídaní, i tak na večeři. Nikdo se nad tím nepohoršuje, prostě jsou tady a to ty lidi jakoby zvyklí. No a mohla je kam dát, je tady proto dostatek prostoru, takže s tím jakoby není problém, nemusíte si to brát někam na pokoj. Doufám, že to tady neukradne, ale mají tady lepší kola než já a tohle už je můj stroj. Tady je vidět na mapě průběh dnešní trasy. Na můj vkus to bylo docela krátký. To převýšení bylo nakonec mnohem menší, než jsem čekal. Ale jelikož jsem vyjel dneska pozdě a měl jsem hodně přestávek, tak mi to stejně zabralo celý den. No, tohle to už je můj hotel, hotel Hammerl. Ubytování bylo fajn, k večeři jsem si dal pizzu, ale hlavně vám posílám ten můj příspěvek. Buongiorno Italiana. Takže, buonanotte. Takže, přátelé, já jsem tady teďka v Tarvízu a během cesty na týmí Alpe Adria jsem se tady seznámil s dvěma výbornýma holkama. Jedna se jmenuje Katarína a druhá z Kasiane. A jedna je z Polska a druhá je z Brazílie. A už jsme se viděli na několika místech, takže jsme si dneska tady jako dali setkání v hospodě. A už tady máme několikátý pivo a já už v podstatě úplně plynule mluvím anglicky a začínám mluvit i italsky. Takže buongiorno. Buongiorno. Arriva. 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 Takže já se tady bavím s těma holkama a bavím se tady, jsme přesně na rodokmeny a ona mi tady ukázala nějakého jejího strejdu. Přitom ona je z Brazílie a ukázala mi, že její strejda je tady ze Zbyslavy z Vrdy, což je asi 20 km ode mě. A byl to Čech, takže svět je fakt jako malý. To je neuvěřitelné. Tak, dobré ráno, Aničko, Barunko a Maruško. Já vás zdravím z Itálie, z města Tarvízio, z mého hotelového pokoje, kde jsem bydlel. A když se takhle podívám ráno z okna, tak mám před sebou krásné hory. To, co vidíte za hory, to se jmenuje, alespoň si to myslím, Julijské Alpy. To vzadu už je Slovinsko. Přijel jsem tamhle odsud, ze zhora zleva. To bylo Rakousko a jedu na jih k moři, kam dojedu dneska ráno. Tak vás zdravím, mám vás moc rád. Ahoj, tatínek. Tenhle hotel má konečně výbornou snídaní. Je tu na výběr úplně všechno a v neomezeném množství, což mi před dalším stráveným dnem sedle opravdu vyhovuje. Takže jsem si dal 4 snídaňový chody a vyrazil jsem na cestu. Dneska už mě nečeká žádný kopec, nejprve bych měl sjet asi 60 km z kopce a potom teda ještě dalších 100 km k moři do grada. Tohle cesta mi teda, přátelé, připadá nějaká moc jako divoká. Úplně mi je to divoký nějaký. Aha, a už vidím, v čem je problém. Tak si představte, že já jsem normálně zabloudil. Já jsem ráno vyjel z hotelu a po hodině jsem se v podstatě vrátil skoro na to samé místo. Protože mi ráno nějak nešla GPSka. A našlo mi to jinou cestu, která vůbec nevedla po tými cyklostezce krásný. A vedlo mi to někudy přes Slovensko. Po půl hodině mi to bylo divný, tak jsem to odhalil. A teď jsem se konečně vrátil. Tady na už mojí cyklostezku, která povede po té staré železniční trati. Takže mám docela dost zpoždění na to, že je 8:45, skoro 9 a zbývá mi 160 km. Ale nevadí, protože jsem byl dobrý. Tak čau!
Tak už jsem zpátky na cyklostezce. Tohle má být nejkrásnější úsek celého výletu. Protože cesta vede po staré železniční trati. Koleje už tady nejsou. Místo toho je tady tahle ta krásná asfaltka. Kolem tady vidíte zbytky starých železničních budov. Tahle ta brána, kterou teďka projíždím v městečku Camporoso, je pomyslným startem této etapy, která se nazývá podle města, který budu za chvíli projíždět. Podle města Ponteba se nazývá Pontebana. Ty tunely, kterýma projíždím, jsou krásně osvětlené, takže je to paráda. Je tady jeden tunel za druhým, takže je to úplně obrovský zážitek. Nikdy jsem nic podobného nejel a úplně si to užívám. Jakmile vyjedete z tunelu, tak čekáte, co už zase se objeví před vámi. Tak tohle to je ta nejhezčí cyklostezka, to jsem v životě jel. Důru k moři, teda dolů k moři. Tohle to je Fiume Fela, řeka, vedle který v podstatě sjíždím dolů z Alp až tady do města Vencone. Vencone je poměrně malý město, něco kolem 2000 obyvatel, ale na to, jak je malý, tak se chlubí docela bohatou historii. No, taky tady někdy v roce 1976 bylo zemětřesení, které to město poměrně dost zničilo, ale ty hlavní památky odolaly. A já se tady v podstatě jakoby definitivně loučím s Alpama. Prostě porazil jsem vás Alpy, přejel jsem vás ze Salzburku až tady do Vencone a pokračuju dál směr na Udine. Tak čau! Jinak po cestě potkávám velký množství cyklistů celého světa. Co se vzpomínám, tak jsem prostě viděl spousty samozřejmě Rakušáků, Němců, Poláků, viděl jsem lidi z Francie, z Brazílie, z Uruguaye, jednoho cyklisty z Austrálie, prostě jsou tady lidi z celého světa. No a teď přijíždím do Udine a musím říct, že jsem teda značně vyštěvený, protože teplota na tachometru je 40 stupňů. Jsem ještě nikdy nejel ve 40 stupňích Celsia a je to docela znát, teda musím říct. Tak v Udine jsem měl druhou bouračku, co mi zůstala noha v nášlapu a tady jsem to položil. Tady jsem se bouchnul o tu značku do ramene, ale jsem v sajku. Nyní jsem v Palmanově, což je teda město, které je postaveno do 9CP hvězdy a vzniklo to tam kvůli obraně Benátek. Tak přátelé, já to moře ještě sice nevidím, ale už začínám cítit mořský vzduch a mořský vítr. Juhu! Volíme! Přátelé, vidím ceduli Grádo a moře pořád ještě nevidím. A už vidím moře! Juhu! Čau! Jsem Čech, no. Ty brďo. Díky. Tak, já už sice vidím moře, vidím i ceduli Grádo, ale to ještě není můj cíl, neboť Grádo je ostrov, který je stále ještě přede mnou. A to, co teď z dronu vidíte, je takzvaná Laguna de Grádo a mě čeká to, na co jsem se celou dobu těšil. A to sice vzít jako obvykle moji českou vlajku, kterou mi ušila moje maminka v roce 2007, když jsem lezl s bráchou na Mont Blanc. A tu vlajku od té doby sebou všude na výlety beru. A teď jsem s ní nakonec dolal Alpy
a snítec projedu tuhle cílovou 5 kilometrů dlouhou rovinku, zapíchnu tu vlajku na pláži do písku. Juhu! Jinak, tahle ta pláž je na východním pobřeží ostrova, která je trochu odlehlá od toho centra. Na tu hlavní pláž jsem se totiž kolem nedostal, ale to mi ani samozřejmě vůbec nevadilo. Našel jsem si alespoň pláž, kde jsem se mohl špiru vykoupat a kde nebylo moc lidí a hlavně, kde jsem se dostal s tím kolem až přímo do písku. Jinak to moře bylo krásně teploučký, ani mě v podstatě moc neosvěžilo, musel jsem se vždycky potápět až na dno. No a tady už vidíte pohled na Grádo z vrchu. Grádo je opravdu krásný ostrov. Ne, nadarmo se mu proto taky říká slunečný ostrov, protože je to tady opravdu krásný a sluncem prosícený. Zdravím vás z města Grádo, kam jsem dneska dojel na kole. Bylo to moc fajn. Dneska to bylo 160 km a musím říct, že jsem to nečekal, že to bude tak náročný. Přitom jsem jel 160 km z kopce, to stojelo samozřejmě. A řekl bych, že jsem si fakt dneska šáhnul na dno. Když jsem jel předchozí trasy třeba v Balskému moři, tak jsem jel i přes 200 km, ale dneska jsem to nějak přecenil a opravdu jsem byl úplně na dně. Bolí mě všechno, nohy, záda, mám spálený ramena, zadek, krk, ale nakonec jsem to dal. Bylo to moc fajn, každému to doporučuju a pošlu vám video. Zdravím vás ze snídaně z restaurace hotelu Adriaco. Potom se půjdu vykoupat do moře a potom pokračuju na kole dál. Tak čau. Slyšeli jste správně, já ještě s výletem nekončím, protože mám ještě asi 3 nebo 4 dny dovolen. A navíc domů nepospíchám, protože tam na mě nikdo nečeká. Liduška odjela s dětma na maminkovskou dovolenou, kam chlapy nesmí. Oni tam teda ani nechtějí. Tak jim aspoň pošlu vzkaz a pokračuju dál. Ahoj Aničko, Barunko a Maruško. Zdravím vás od moře a konečně vám ho taky ukazuju tady na videu. A tohle je pláž v Itálii ve městě Grádo. Moře je úplně krásně teploučký, to je úplně jak ve vaně. Až to skoro člověka neodpožuje. A je to tady moc hezký a moc rád bych jel k moři s vámi. Mám vás rád, tak ahoj. No a já jsem se rozhodl, že teda budu pokračovat dál do Terštu, což je odsud vzdálený asi 60 km, mělo by to být po rovině. A tam si chci dát výbornou italskou kávu, protože jsem slyšel, že je tam nejlepší, tak uvidíme. Musím teda říct, že ta cesta do toho Terštu byla nic moc. Tady zrovna vidíte, že to jedu teda docela takovou nemoc dobrou cestou. Protože ta cyklostezka zkrátka skončila a musel jsem si vybírat buď mezi takovýhlema cestičkama, anebo velkýma frekventovanýma silnicema. Tahle ta občerstvovačka, která je asi 5 km před Terštem, byla taky moc prima. Vzpomínám si, jak jsem se tady objednal kalamáry, když jsem to dojet, tak mi číšník přinesl zase úplně nějakou jinou porci, nebo nechápal jsem, co se děje, tak jsem se ho na to zeptal. On mi
mi něco italsky odpověděl, vůbec nevím, či to znamenalo, ale s nic jsem. No a tady zprávou už vidíte Terst, který je teda dneska můj cíl. Buongiorno, signor. Buongiorno. Per favore, una birra grande. Sì. Marinette salmone. Sì. Grazie. Grazie. E per noi. Takže, vypadá to sice hezky, ale je to fakt málo. No jo, no. Tohleto je přístav v Teršti, kde je teda poměrně velký přístav. A je už večer, já se to užívám, s tím se zapadá. Je to tady jakoby hezký. Taky tady vidím už noční život Italů, jak se začne probouzet k životu. No a tohleto je můj hotel, který jsem si teda taky zabukoval přes Booking. Ubytování bylo docela v pohodě. Zklamala mě zase ta snídaně, to byla snad nejstrašnější snídaně, co jsem v životě měl. Taky mám zážitek z tady té vesnice Sistriana, kde jsem poprvé v životě byl na nuda pláži. Což teda bylo nedopatření, protože já jsem úplně vyřízený, vyšťavený, se jel někam vykoupat. Vlez jsem do prvního moře, kam to jenom z cesty šlo. A když jsem vyšel, tak jsem viděl, že tam jsou všichni nazí. No, nechtěl jsem být trapnej, tak jsem se přidal. No a když jsem se ráno probudil, tak se mi pořád ještě nechtělo domů. I když jsem už měl zabukovanou jízdenku jakoby na vlak. A viděl jsem tady kolem sebe ty hory, tak jsem si říkal, já bych ještě chtěl vystoupat tady na ty hory kolem toho Terštu. Podívat se na ně. A představte si, že co se mi stalo, já jsem si vyhlídnul jednu rozhlednu, kam jsem chtěl vyjet nahoru, fakt do kopce. A já jsem to normálně prostě nenašel, ty rozhlednu. Já jsem ujel 500 kilometrů a našel jsem všechny cíle. A ten cíl, který jsem chtěl najít tady, tu rozhlednu, tak jsem to prostě nenašel. Nepovedlo se mi to najít na té mapě. A místo toho jsem dojel do tady té vesnice Orlek, kde jsem myslel, že odtamtať to moře uvidím, ale neviděl jsem. Takže jsem musel sestoupat trošku níž a tady už jsem měl Terste jak na dlani, což byl docela taky zážitek, protože já jsem v podstatě stál ve Slovensku, díval jsem se dolů do Itálie na Terst a vlevo jsem viděl Chorvatsko. Takže to byl docela zážitek a potom jsem pospíchal na vlak. Takže konec výletu, Terste centrále, jdu na vlak a jdu domů. A je to tady. Takže mám tady za 13 euro do Udine. Z Terste centrále pojedu do Udine. Teďka vlakem. Odtamtad pojedu autobusem do Filachu. A z Filachu pojedu ICčkem do Salzburku. Ze Salzburku z nádraží na kole k autu a tam přespujeme ráno domů. Jedna z obrovských nevýhod cestování v jednom je ta, že když někam přijedete a necháte si tam na chviličku kolo a jdete si něco koupit, tak já mám vždycky hrozný strach, aby mi z něho něco neukradli. Mně je normálně tak strašně smutno. Úplně mám slzu v oči, že dokončí, tak pěkný výlet to byl a teď je konec, no. Ale jsem se domů. Takže odjíždíme. Takže přátelé, jsem trošku nervózní, jsem v Udine na railway station a vůbec nevím, kam mám jít, protože nevím, odkud jde ten autobus. Jestli z velkého autobusáku, kde už jsem byl, tam bych řekl, že ne, nebo tady odkud z vlakového, to prý taky ne. A tyhle ty paní jsou s Rakouškama úplně stejný problém.
ale nějak to zvládne. Takže jsem v Mekáči v Udine. Jsem trošku nervózní, protože si vůbec nejsem jistý, odkud jede ten autobus. A byl jsem dvakrát na velkém nádraží pro autobusy a tam mi řekli, že ne. Tak jsem byl zase na tom nádraží pro vlaky a tam mi taky řekli, že ne. Tak jsem se ptal policajtů a ty si myslej, že to bude z toho vlakového nádraží. Takže, než jsem se vrátil z Mekáče, tak tady stojí takovýhle autobus s takovým obrovským vořejkem na kola a předpokládám, že to je ono, protože tam je napsáno Filach. Yes! Ta cesta zpátky, i když je poměrně jako krkolovná pomocí mnoha dopravních prostředků, tak musím říct, že hodně zajímavá, protože vede poměrně dost v podstatě kolem té cesty, kterou já jsem měl na kola. Ten auto mi to teda objíždí, ale zejména ten vlak, který tam opravdu jede tou cestou, kde je skoro vidět na tu cyklostezku, kterou já jsem měl. A rozdíl je, že to ubíhá mnohem rychleji. A ve vlaku už jsem žádný problém neměl s kolem, bylo to fajn. No a já teďka přijíždím do Salzburg Hauptbahnhof. A tady v podstatě odšiť pojedu zase na kole zpátky k autu. No. Tohle je noční život v Salzburku. Já už ale nemám ráda, když se někde držím. Mám chuť na moji oblíbenou kachnu, kterou si teďka dám. Možná si odležím do toho auta a končím. Tak čau. Takže, přátelé, takže vy asi nevidíte nic jiného než mě. Ale já jsem před 10 minutama přišel do auta, už na večeřenej, večeří ze Salzburku. Uklidil jsem kolo, ulehl jsem ke spánku, pustil jsem se to na mobilu a ono začalo takhle strašně pršet. Takže všechno už to úplně akorát, teď asi klidně prší. Takže tímto skvělým deštěm uzavírám moji cestu Alpe Adria. Ahoj.